Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z Crysis 2 Maximum Edition na obtížnost Nadický bojovník. Minule se skončí tím, jak jsme viděli vlastně prorokovu smrt a dostali jsme se teda skoro do srdce New Yorku, kde a tady jsme mohli vidět, jak přilítla ta mimozemská loď. A budeme na to i pokračovat. Co máme za úkol? Kde se to dá zjistit? Nevím. Počkej, tady by to někde se měl by ukázat, ne? Na mapě. Aha, to se mi ukáže. OK, takže jo, už jsem si vzpomněl, samozřejmě máme se stále dostat k Goldovi, který si stále myslí, že jsme teda prorok, no a OK, ale to jsem ani neskoušel tohle. A hle, whoop. A říkal nám, že bude lepší, pokud se tam dostaneme teda pod zemím, že tam je to pro nás jakoby bezpečnější, takže ho poslechneme teda. Ano, tady nám to ukazuje v možnosti obleku samozřejmě zbroj, ale ta je dobrý používat jenom asi jenom tak méně častěji než tohleto, než tenhle tu nevědětelnost, protože tady spíše využijeme tu nevědětelnost, protože ten oblek, nebo ta zbroj na tu nejtěžší obtížnost je nám pomalu, nebo nechci říkat k ničemu, ale rychle se... Ale víte co, pánové? Já vás takhle obejdu. Tak. Jsem myslím, že je takhle jednodušší. Fakt snažit se co možná nejvíc vyhýbat těm... těm soubojům. Tak, tady máme další to. Další takovou... část, kde je hodně nepřátel a my se musíme dostat tamhle. Tak, já si jenom takhle označím nepřítele. Ještě tady jsou asi tři, pokud si pamatuju. Tak, to jsou granáty, ty zatím nechci. Vím, že tady jsou ještě nějaký pánové. Tamhle jeden. A tady by měl být ještě někde, ne? Nádherná hudba hraje. Krása, to je nádherný prostě. On to máme označený, ale já myslím, že ještě někdy by měl být. No, to je jedno. Tak deaktivujeme hledí, vezmeme si granáty. Ty se určitě hodí. Tak, zde máme granáty, ale jelikož se snažíme hrát tak nějak stealthově, tak není moc dobré používat ty granáty právě. Čekej. Tak. No, pochopitelně tolik ke stealthu. Tak, pánové. Tak, já se pokusím tak nějak obejít. Tak, tady je pán, ale toho bychom teoreticky jakože i mohli sundat. OK, tak ne. Tak a pryč, mám jít sem. Tak půjdu tudy, to je jakoby, to je tak jako alternativní cesta, kudy můžeme jít. Pozor, 1,21 gigawattu, OK, whatever. Můžu to nějak vypnout, ale můžu, OK. Tak teď bychom měli vypnout ten proud, aby jsme mohli tudy, nebo jsme to zapli. Netuším. Čekej. Tak, OK, víte, jako dá se to takhle obejít, aby jsme se vyhnuli těm nepřátelům, kteří tady jsou, no, když bych to tak řekl. Vlastně bychom přišli tudy, no, takže je to takový zkrácení té cesty. Dobrý den, pánové. Nevypadáte moc šťastně. Watch your step down there. Get the fuck off me! Get the fuck off me! Ah!
Tak tady ty rošťáky malý, které zabaly toho pána, tak ty je dobrý taky zabít, protože na to, za to získáváme ty nanokatalyzátory. Sice jenom 10, ale taky se hodí. Samozřejmě o těch nanokatalyzátorech se dozvíme něco až v pozdější části hry. Takže zatím jsou nám jakoby k ničemu, ale potom se o nich dozvíme samozřejmě i něco více. Tak. Tudy, že jo. A slyším vojáky. Jejej. A oni ty malinký dělají něco, oni nic nedělají si myslím, nedělají nic no. Takže můžeme normálně pokračovat. No tak, vyskoč tam. Super. This is Commander Lockhart to all cell personnel. Despite all medical attempts to reverse the effects of the cellular breakdown in the infected, we have found no viable cure. Evacuation is no longer an option. A shoot-to-kill discretion is now vested citywide, to be exercised upon any suspicion of infection. Further to this, Nanosuit subject, Prophet, is also designated as an active biohazard. Prophet is to be shot on sight. OK, takže teď jsme mohli slyšet Lockharta, což je další pán, ale ten je, dalo by se říct, takový, myslím, že možná i velitel celý jednotek. A potkáme se s ním samozřejmě ještě hodně často, takže... Počkej. Takže ne, že o tom bychom se nic nedozvěděli, kdo vlastně je a tak. Ale ty načítací obrazovky se mi líbí, proto je tam budu nechávat. Co pak máme tady? Oh, halo, tak tohle to mi dej. Počkej. Tak máme brokovnici. A co chci? Tlumič? Reflexní mířidlo. Určitě se hodí. Brokovnice na blízko a ještě s tlumičem. Jak jsem říkal, ten tlumič je dobrý v tom, že vlastně... je dobrý v tom... Tak to zvedni. Zvedneš to, prosím tě? Tak ne. Tak. V tom, že teda se nám tak rychle spotřebovává... energie, ale o tom už jsem mluvil v prvním díle. Wow. Je to všechno bouchá. Jenom se pojďme takhle. Tady nic není, OK. Vidíte, že sefové teda opravdu tady mají silnou invazi. Wow. Na New York. A ničí pomalu úplně všechno, no. Co jde? Wow. Nádhera. To je krása tohle. Get extraction. We have to jump on this. Go get samples from the crash. Get them to me here at the lab. This could be our best shot at rolling back the spore. Maybe the whole invasion. But you better make it fast. Lockhart's going to have cells swarming all over that crash site in nothing flat. I hear something. Watch your ass, Prophet. Uh-huh.
OK, takže máme teda získat nějakou teda, máme teda získat vzorky těch sefů, kteří jakoby tam, nechci říkat ztroskotali, ale jelikož se střelili ty vojáci Seltu jejich loď, když to tak řeknu. Tak a teď to zkusíme teda, já počkám až trošku půjde dál, ten by to neměl slyšet, hele pane, jejej. Ha? Chce se schovat? Dobrý, nevěděli mě. Bylo to jen tak, tak. Ta brokovnice tady ta je hodně dobrá, tady ta Marshall. Tu opravdu rád používám. Jo, on je určitě úplně v pohodě. Jenom je mrtvej trošku. Oj. OK, tak nás viděli. Dělej. Au. Vidíte, tady tohle je super v tomhle tom používat. Tu možnost, že vidíme, odkud jdou ty nepřátelské střely. Že můžeme... Kromě toho, kdybychom se koukali samozřejmě na minimapu, zjistit, kde ten nepřítel je. Tak a jenom se půjdem takhle ještě tady. Tak tady vám můžu něco ukázat takhle, když jdu nějakému... nějakému velkému objektu, podržím Včko, tak on takhle kopne to auto, jo, to je taky krásný. Samozřejmě to spotřebovává energii, ale... Ale je to super to používat, no. Už jenom teda na ten efekt. Samozřejmě tady nám to ukazuje, když poběžíme, máš Cčko, tak uděláme takovýhle slide, který nám pomáhá se dostávat rychle přes tyhle ty překážky, ale my to pomalu nebudeme využívat. Ano, tady jsou další pánové. Tak. Man down! Pane, víš, že jsi poslední tady? Skoro. A jo, tamhle jsou širšťáci. Tady nebudu riskovat ten útok na blízko, nebo tu exekuci, to udělám takhle. Což bude asi jednodušší, tak pojď. Dobrý, děkuji. Pánové, hele. Jo. Jejej, pardon, já už musím. Zabilo je to, jsou tak tupí. Jeden mrtvej. Jo, jo, jsou tupí. Tak. Tady už by teoreticky nikdo být neměl, pokud si správně pamatuju. Tak, ale tady už zase budou nepřátelé, bude jich tady hodně. Takže takhle se tady schovám. Ale můžeme i tohle stát, to je taky jako asranda, ale uděláme kop. By byl asranda, kdyby tam někdo seděl, že jo? Tak. Utajení nepotřebuju, protože to utajení teď mám. Ano, teď nám to ukazuje, že se můžeme i modifikovat zbraně. Tak samozřejmě si označíme nepřátele, kteří tady jsou. Tamhle vzadu je ještě jeden, myslím, že. A ještě tady jsou, myslím, že dva dole, takhle. Tam jede auto. Tamhle je pán. To říkám, že jsou tam dva ještě. Tak. A tamhle by měl být někde ještě jeden. My se musíme dostat tamhle, přes tam ty nepřátelé. Je tady relativně hodně, ale není to zase takový problém se tam dostat. Když člověk ví jak. Tak, já to vezmu tudy. Je to lepší takhle obejít. Vidíte, tamhle je za tou stacionárkou pán. A toho chci sundat jako prvního, protože bych rád chtěl tu stacionárku jeho. Počkej, já si tady doplním ale to, já si tady doplním energii. Tak. Ale no tak, jsi mě nemohl vidět. Ale pane, kuk. Dobrý. Man down. Já bych vám chtěl tu stacionárku právě ukázat, takže... Já se pokusím zbavit tady těch pánů, co jsou tady v blízkosti, protože... Aha, další rošťák. A tady už by teoreticky někdo být neměl, kdo by nám měl zase svou tamhle vepředu. Ale já si jich prvý se tu radši taky zbavím, ty jo.
Jeden. A vidíte, kdybych neměl to, ten tlumič, tak po tom prvním vystřelení už bych samozřejmě měl potom. Samozřejmě můžeme i do toho nastoupit takhle a střílet, jo, což můžeme udělat jakoby rovnou. A vidíte, jak hodně rychle stačí, aby nás zabili, takže to byla taková názorná ukázka, abyste viděli, jak kolikrát stačí, aby nás zabili i přes to, jak máme dobrý oblek. Tak. Já už tady si nebudu označovat, já už to tady jen tak jakoby proletím. Tak. Tady si takhle to doplním. What the hell, jak to, že mě vidí? Odkaď? Že by mě viděli přes to? To není možný, že mě vidí přes tohleto. Ale já se tady schovám, pánové, takhle jakoby. Nenápadně. Jo, no kontakt, vidíte, jakým stačí. Málo. Tak, schováme se a utečem. Ale pane, první dole. Aha, ok. Už o nás ví, no. Tak, já se pokusím co možná nejrychleji si doplnit. Tak. A vidíte, jak zvedají zátarasy. Ou. Oh. Ajaj. Jasný, oni mě vidí, pochopitelně. Ale pane, sakryš, dobrý. Víte co, já to prosprintuju, kašlu na vás. Akorát mě zdržujete. Tak vezmeme to, tudy ne, ok. Tak, máme tady tři teda nějaké ty kapsle mimozemské, kdyby teda mohly být ta tkáň, kterou my potřebujeme. Jo, vidíte, že teda, teď jsem to tady využil ten slide, protože už jsem opravdu neměl moc energie. Tak a... Zloklad nad náma, bohužel tady hodně nepřátel, takže my si jich tak nějak pokusíme postupně zbavit. Tak. Jeden dole. Zkusíme druhého pána, pak jsou, ale hop, hop, já už musím. Kluci, hele, děláme takovou zkoušku, jo, jenom, jej, pardon. Ehem. Au, já už musím, kluci, nechte toho, no tak, budeme kamarádi, wow. Máme se bugnul jeden pán, vidíte ho? Bugy. Bugy jsou ve všech hrách prostě. A já ve všech hrách mám bugy. Já prostě vždycky, když si koupím nějakou hru, tak v ní mám bugy. Tam, kde je ostatní nemají, takže. Tak, já se tady jen tak takhle schovám. Vidíte, že tady je opravdu hodně možností, že se člověk může schovat a nabít si zpátky svoji energii. Což je opravdu výhoda. Tak, kluci. Ale kuk, jeden. Pak jste. Máme další. Ty já se netrefím asi, ty. O, to víš, že ne. Au. Ne. Uf. Dobrý. Jo, vidíte, opravdu hodně těžký je to. Ta hra je opravdu hodně těžká. Dělej. Tak. Ať máme trošku... Nemáme trošku možnosti. Tak. Aspoň, že nám se to uložilo tady. Au. To ne, no. Tady jsem hodně v pasti. Tady musím prostě utéct. Okay. Musím nějakou jinou taktiku na to vymyslet. Ne to tolik crashovat. Ale... Pane? Kuk. Oh, vlastně nějak moc! Au. Kluci? Pojďte.
Dobrý. Radši se jich zbavíme, tak já se zase přehodím zbraň, vezmu si takhle. Tak, kluci, jde pak se tamhle jeden, hele. Jde tamhle další, ale... Oh. Hej, já si srandu ze mě. Hej, prostě... Ach jo. Tak, znova. Takže první věc, co uděláme, takže že půjdeme sem. Bavíme se těle těch pánů. Ale kde jste? What? Jsem přišel ještě dřív, než oni tady asi mají být, že jo, si myslím. Ok, jdeme pryč. A tady fakt nevidím jako jinou možnost, než tady všechny vyzabít, ale pojďme nejdřív sem dolů teda. A teda aspoň někde začnem. Máme checkpoint. Tak, je to tady, takhle. Hop. Hej! Neblbni. Tak. Je trošku divný, že to, že nemusíme sbírat ty vzorky. To je takové, tak dalo by se říct takové zkrácení toho, že to ne, že nemusíme vlastně zabíjet. A můžeme se dostat vlastně tu dolů. Tak. Dobrý. Oh. Zjistíte, jak se dostat dovnitř vraku, pochopitelně to uděláme, ale protože on by stejně řekl to samý, že ty vzorky, které v tom jsou, v těch kapslích, že je nepotřebuje. Tak, wow, fuj, jak je to živý, ne úplně. Just melted down. Look, without actual alien body tissue, we're wasting our time. Just get out of there. Okay, tak jdeme pryč, no teda. Viděli jsme teda, že to jsou klasický lidi, kteří jsou rozteklí. Okay. Tak nemůžeme použít zbraně z nějakého nepochopitelného důvodu. Samozřejmě já vím ten důvod, ale... Tak jo, OK. OK, takže teda nakonec jsme mohli potkat tamhle ty rošťáky, ty sefy, kteří tady jsou a kontrolují, by se dalo říci i New York. A tímto pohledem se opět spolu rozloučíme a budeme se pokračovat příště. Tady tím krásným výhledem. Já vám teda velice děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tady to video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pěkný komentář a já se vás budu těšit buď zde u Crysis 2, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj!